Já jsem Kuba a za chvilku už půjdu do školy. Až vyrostu, tak budu herec anebo popelářem, ale to se ještě uvidí. Tohle je Jihomoravský kraj a tady bydlíme. Tačka, když zrovna není v práci, tak nás všechny vozí na výlety. Menší brácha Honzík zbaští, na co přijde. Starší ségra Lenka je totálně v pubertě a nikdo jí prý nerozumí. Kromě babičky, která to prý taky zažila. Ta s dědou nejradši pracuje na zahrádce anebo pije kafe. Tohle je mamka, která se o nás všechny stará. No a mě už znáte. Asi poznáte školku, že jo? Ale tohle není obyčejná školka. Tohle je lentilka. Je přímo u teďky v práci. Tady takhle některé firmy pomáhají rodičům, aby to měli jednodušší. To je co? Jo, a máme tady i hasičský kroužek. Být hasičů musí být super. Budu o tom uvažovat. Tohle je Family Point. Když je mamka ve městě, může se tady stavit a třeba nakrmit Honzíka. Ale hlavně tady maminka dokážou poradit a pomoct se spoustou věcí. Naše babi s dědou chodí do klasu. To je klub aktivních seniorů. A tam mají hromadu různých aktivit. Jo, a mají taky senior pasy. Ty ale nejsou na cestování. Ty jsou na slevy, aby se jim líp žilo. Protože je mamka šikovná, tak někdy v mateřském centru vede taky kurzy pro ostatní maminky, aby jim předala něco, co umí. Lenka občas po škole chodí do výtvorného klubu. Vyrábí tam různé předměty a učí se tam spoustu věcí. Taťka má rodinný pas, takže má různý slevy v hrozně moc obchodů. A často taky jezdíme na levnější výlety. Je to super. V Jihomoravském kraji je 56 Family Pointů, 10 Senior Pointů, téměř 50 klubů, aktivních seniorů, přes 60 000 rodin, které používají rodinné pasy, 3 firemní školky, více než 150 mateřských a rodinných center, téměř 100 000 držitelů senior pasu a mnoho spokojených rodin. Není to prima? No tak takhle nějak pomáhá Jihomoravský kraj naší rodině. Je to tu i pro vás. Máme rádi rodiny. www.rodinapolitika.cz